Dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte v Dominikánské 8 na debatě, kterou jsme nazvali K čemu slušnost. Možná pro některé je to téma nudné nebo staromódní, ale my jsme se rozhodli mu věnovat protože slova jako slušnost, politická korektnost nebo naopak prorocký hlas, máme pocit, že jsou ve veřejné debatě používané způsoby, které, jako kdyby nějaké nálepky, které označují věci, které jsou zcela opačné. A to je skvělá živní půda pro zneužívání. Tak doufám, že se nám to podaří nějak lépe rozklíčovat i díky našim vzácným hostům. A tímto předávám slovo moderátorce dnešního večera Aleně Šejnostové, která pracuje v portálu Téma 21 a naše hosty nám představí. Dobrý večer, já děkuji Zuzaně za přivítání. Jenom než přistoupím k představení hostů, tak bych ráda připomněla, že všechny akce Dominikánské 8 i záznamy potom na YouTube jsou zadarmo, ale jestli vám to dává smysl a jestli chcete podpořit, tak buď to přes QR kód, anebo do té kasičky tam někde vzadu u dveří. Můžete i příspěvkem pravidelným nebo jednorázovým ve sbírce na darujme.cz. A teď už tady vítám naše dnešní hosty. Uprostřed sedí dáma, té dáme dneska přednost i vzhledem k tématu, které budeme představovat. Lenka Kabrhelová je novinářka, rozhlasová moderátorka, reportérka, založila a vedla podcast Vinohradská 12 v Českém rozhlase. Nyní už delší dobu působí na Seznam Zprávách jako jedna z autorů podcastu 559. Působila jako zahraniční zpravodajka Českého rozhlasu, tuším v Rusku a ve Spojených státech, a za svoji práci obdržela už několik novinářských cen. Vítejte. Dobrý den, moc děkuji za pozvání. Naproti mě sedí pan Štefan Hříb, novinář, vedle mě, novinář, autor knih, šéfredaktor slovenského týdeníku Týždeň a dlouholetý moderátor diskuzního pořadu Pod lampou, který znají také diváci televize Noé. A jeho nejnovější titul knižní se jmenuje O Bohu, který neexistuje. V něm se částečně dotýká i toho tématu, kterým se budeme zabývat dnes, a které souvisí i s představami o Bohu, o tom, jakou podobu Boha vysíláme jako křesťané na veřejnost a jak to na celou společnost dopadá. A naproti mě, tedy v protějším rohu koutě, sedí pan Lukáš Jeník, také host ze Slovenska, vedoucí katedry filozofie na Teologické fakultě Trnavské univerzity, se zaměřením na dějiny filozofie a také na dějiny etiky, sekularizaci a na to, jak se proměňuje vztah mezi křesťanským a sekulárním světem. Dobrý den, vítejte. Ďakujem pekne za pozvání. Ďakujem. Když jsem se připravovala na dnešní debatu, zkoušela jsem se zeptat AI robota, co si představí pod pojmem slušnost. AI robot, jak to má ve zvyku, tak mi podal takový podrobný rozklad a na závěr mě upozornil, že živočišný druh, u kterého ji pozorujeme evolučně nejdéle, jsou primáti, kteří si vzájemnou slušnost projevují péčí o srst. Co se vám vybaví, když se přeneseme do lidského světa a řekne se slušnost? Poprosím o krátkou odpověď v tom pořadí, jak jsem vás představovala. Paní Kabrhelová. Děkuju, to je velká čest. Já musím říct, že jsem hrozně zvědavá na to, co budou říkat kolegové se svými expertízami. Já si tu přeci jen připadám trochu vlastně tak jako ze strany, protože jsem z té praxe mediální. Slušnost, že jsem začala ze široka. Pro mě je to nějaká hodnota, která tu existuje, alespoň tak, jak to vnímám já, k tomu, abychom tu spolu vlastně vůbec dokázali žít, abychom dokázali sdílet veřejný prostor. Ve chvíli, kdy mizí slušnost, myslím, že mizí i nějaké pojivo, které možná může vznikat mezi námi a jako pro mě je ten prostor vlastně potom nežitelný. Jaký obraz nebo jaké pojmy vytanou na mysli vám, pane Hříbe? Tak mne prípada vtipné, že keď ste si zvolili tému slušnosť, tak ste zavolali dvoch hostí zo Slovenska. Tak dobre.
Ja poviem skôr naopak, že čo nie je slušnosť, alebo že čo sa síce tvári ako slušnosť, ale nie je to slušnosť. Sledujem zo Slovenska, že Česká republika nás dosť napodobňuje teraz. A napríklad sledujem, že ostré, brutálne, nevkusné útoky vášho predsedu vlády na Seznam Správy. Dokonca, ak si to nemýlim, tak hovorí, že to je to najhoršie, čo tu je. Seznam Správy a novinky. Ja neviem, ja poznám zo Seznamu Správy Jindřicha Šídla a on je úplne milý človek. Tak neviem. A podľa mňa slušnosť nie je to, že na takéto útoky treba byť ticho. Treba byť taký slušný, taký čudný. Podľa mňa slušnosť je niečo iné, než to, že keď na vás niekto neprávom, nepravdivo, urážlivo útočí, tak slušnosť nie je byť ticho. Jak to vidíte vy? Ja sa odpichnem od tej srsti, ak môžem. Keď ste hovorili, že tie primáty proste sa prejavuje u nich tá slušnosť tým, že si prehrábávajú tú srst a vyberajú si z toho tie breberky a všetko ostatné. No tak u toho človeka tá srdc nie je. To znamená, že odpadáva tá nutnosť byť slušný. Proste u tých primátov to je asi konečne nevyhnutné. Tak to pôsobí. A u toho človeka sa to v účnom zmysle slova stráca. Samozrejme, myslím to ako vtip. A nie je to samozrejme tou srsťou. Ale áno, proste tá slušnosť je nejaké sociálne pojivo a garantuje alebo zdrojuje tú slušnosť nejaká tradícia, nejaký predprávny, predzákonný étos, o ktorom sa môžeme baviť, čo ním je, čo by sme mali ako keby chrániť. Pojďme se tedy o tom bavit, jak navrhujete, já vám ještě nechám slovo. Říkáte, my už nemáme tu srst, nemusíme si vybírat ty breberky, tak jak jinak si tu slušnost máme nebo nemáme projevovat? Jste říkal, že vlastně není potřebná, tady zaznělo, že je potřebná. Chcel som povedať to, že tým, že obrazne povedané, ako keby nie sme tlačení do tej povinnosti, ktoré majú tie primáty, ako keby vyprchala tá podmienka a nevyhnutnosť. Mně se líbí to vymezení, takže vás v něj chci co nejdéle postržet. Tá moja pointa, alebo teda to, prečo som uvažoval o tej slušnosti, slušnosť je pomerne moderná vec. Nie, že by slušnosť neexistovala v nejakých dejinách, že by ste ju nenašli dokonca. Proste je to jedna zo súčastí nejakej taxonómie u Aristotela. Proste slušnosť ako niečo, čo je stredom medzi šaškovaním a medzi nejakou upiatosťou. Nájdete to proste aj v antike, nájdete to v rímskej kultúre. Ale tak, ako chápeme slušnosť dnes v tom, ako sa o nej bežnom zmysle slova bavíme, a samozrejme asi nehovorím o nejakej formálnej slušnosti, ktorá je výsledkom nejakých konvencií, ale to, čo tú slušnosť zakladá, to je pomerne moderná vec, ktorá vzniká, alebo teda explicitne je vyplávená povrch v 16. storočí. Doslova do písmena tu existuje osoba, ktorá o slušnosti a vypichuje tú slušnosť ako nové sociálne pojídlo. Tu existuje takáto osoba, a to je Michel de Montaigne. Proste on hovorí o slušnosti ako o niečom, čo je sociálnym pojídlom v dobe rozpadu nejakej paradigmy, v dobe rozpadu nejakého poriadku, ktorý tu doteraz bol. A to, čo nám ostáva, keďže už tu neexistuje nejaké jedno spoločné dobro. Predstavte si tie dejiny 16. 17. storočia. Michel de Montaigne zomiera pred koncom 16. storočia. Tak to jeho uvažovanie je, že proste, aby sme sa obrazne povedané nepozabíjali, lebo k tomu smerujeme, tu musí existovať nejaký mechanizmus. Staršia predmoderná doba slušnosť poznala ako súčasť nejakej taxonómie cnosti, ako nejakú dispozíciu.
Skorá moderna ju vypichuje ako kľúčový parameter modernej spoločnosti. A to samozrejme súvisí s celým spektrom podmienok, o ktorých potom môžem hovoriť. Zaujala mě ten poukaz k tomu sociálnímu pojivu nebo příměr k tomu sociálnímu pojivu. Já se s dovolením teď obrátím na vás, pane Hříbe. Vy jste zmínil tu současnou situaci, kdy se přenášíme do období nějaké paradigmatické přeměny, kdy padá spousta starých pořádků. I ve světové politice kolem sebe vidíme, že to, co dávno platilo po řadu desetiletí, tak najednou neplatí. Znamená to tedy, že i ta slušnost, jak jste na to poukázal, tady připomínkou našeho ministerského předsedy, se dostává do nějakého období zlomu nebo zkoušky, kdy se bude třeba nově definovat, co je slušné, co slušné není? U nás na Slovensku, keď zastrelili novinára Jana Kuciaka a jeho snúbenicu, tak vzniklo také veľké hnutie, ktoré si dalo názov, že Za slušné Slovensko. A to robili mladí ľudia. Naozaj mladí, že od 18 po 23 rokov stredo- a vysokoškoláci boli v tom prípravnom výbore, ktorí to založili a zaplnili slovenské námestia, že v Bratislave bolo 80 000 ľudí vtedy. A ja som tomu veľmi fandil a aj ľudia novembra, tí ľudia, ktorí stáli na tribúnach v novembri 89, hovorili, že to veľmi dobre zvolili, ten názov, že Za slušné Slovensko, lebo to je vlastne november 89, že buďme voči sebe navzájom ohľaduplný, empatický, láskavý, slušný. Čiže ja si myslím, že to stále platí, že to neverím, že svet je taký, že teraz sa mení to, že nemusíme byť navzájom k sebe milí. Áno, že mení sa svetový poriadok, mení sa to, že nebude už len dominovať Amerika a Európa v závese a bude to nejako inak. Mení sa správanie amerického prezidenta, čo je šialené, ale nemení sa podľa mňa podstata nášho života a medziľudských vzťahov a vôbec existencie našej, že máme voči druhému byť empatický. To si neviem predstaviť, že by sa toto malo zmeniť politickými alebo inými prostriedkami alebo dobou alebo niečím takým. To podľa mňa je, skoro by som povedal, že večná hodnota. A pre mňa je slušnosť také troška zavádzajúce slovo, pre mňa osobne, že slušný, troška to tak evokuje, že nepije, nefajčí, dobre sa správa. To je slušný človek, ale to podľa mňa nie je podstata toho, že byť voči, lebo slušnosť, dobre, používame slovo slušnosť, to je pojem, ktorý vyžaduje niekoho iného, že nedá sa byť slušný sám, je to v nejakých vzťahoch slušnosť. Tak na tejto pôde asi môžem povedať, že ak máme všetci v sebe kus večnosti, ak máme všetci v sebe kus, niekto povie Ducha Svätého a iný povie Stvoriteľa a iný povie štedrej existencie, každý človek, tak ak viem, že každý človek má niečo z večnosti v sebe, tak už len z úcty k tej večnosti, alebo z pokory voči tej večnosti, alebo z náklonnosti voči tej večnosti je úplne, že imperatív, alebo že sa mi to zdá úplne prirodzené, že musím v druhom človeku vidieť niečo iné, než len nejakého buď nepriateľa, politického súpera, neviem, konkurenta. Tak podľa mňa tento základ, že v každom človeku je niečo natoľko cenné, čo prevyšuje toho človeka samotného, tak tento základ vytvára navždy na celú ľudskú históriu povinnosť je škaredé slovo, predpoklad minimálne preto, aby som v tom človeku to niečo videl a aby som sa voči nemu správal v úvodzovkách slušne, ale opakujem, pre mňa slušné slovo je také malé príliš na to, že byť empatický voči inému, alebo neurážať iného, alebo nezabiť novinára,
To nie je, že slušnosť, to je, že vidím za tým niečo viac než slovo slušnosť. No. Přesto děkuji, že jste připomněl tu rovinu i toho prostého slova. Děkuji taky, že jste připomněl hnutí za slušné Slovensko. Když jsme připravovali tuhle debatu, vzpomněli jsme přesně na toto hnutí na slovenské půdě a když jsme hledali ekvivalent na půdě české, vzpomněli jsme si na hnutí Slušní lidé, které úřadovalo, už ta organizace byla rozpuštěna před několika lety, ale úřadovalo poměrně neblaze. Šlo o extremistické sdružení na krajně pravicové straně spektra. Já se teď obrátím na vás, Lenko. Tohle bude otázka možná vám na tělo. Jak je to s významem tohohle slova? Vy jste novinářka, se slovy pracujete dnes a denně. Cítíte tam nějaký posun nebo nějakou určitou rozvolněnost, která vede k tomu, že skutečně název slušný jde dát tak protichůdným proudům? No, já asi v tom navážu i na to, co říkal Štefan Hřib. Já vlastně, strašně se mi to dobře poslouchalo, chtěla bych jako mít ten optimismus. Já asi bohužel v tuhle chvíli ze mě mluví nějaká skepse toho. Já budu neslušná, jenom vás poprosím, mikrofon. Že setkala jsem se v poslední době s několika případy přímo jako v tom mém malém prostoru opravdu jako hrubosti a toho, že ti lidé ztrácejí vlastně tu ochotu být lidští a být empatičtí, ale mě to vlastně vyvolává spoustu otázek. I to, co jste říkal vy, když odhlédnu od toho dennodenního a zvednu se do těch jako vyšších sfér a do toho, co říkají právě ti politici, co říká Donald Trump jako osoba, která vede nejsilnější stát světa, jako říkají další politici, včetně třeba českého premiéra, ale různých dalších osob české politické scéně. Zrovna včera jsem nalistovala článek, jak se vyjadřoval zvláštní zmocněnec pan Turek a používá slova jako parazité a tak dále. A to už mířím k tomu, na co se ptáte vy. Ale no, to jsou všechno věci, které podle mě ale nejsou bez efektu. Já se vlastně hrozně obávám toho, že tohle, když lidé slyší běžní, že to v nich prostě může podrývat jako tu jejich možná nedefinovanou ochotu být lidští a mít empatii. Možná, že to zůstává v těch nejbližších jako okruzích, ale já třeba vidím, jak strašně lidi zhrubli na sociálních sítích, jak je hrozně snadné osočovat, jak je hrozně snadné být vlastně nenávistný, ale mě to vlastně zbuzuje jako velký asi úzkost nebo strach i, jako kam to vlastně až může dovést. No a teď tomu, co jste se ptala vy, myslím si, že novináři v tu chvíli mají rozhodně jako zásadní, nebo aspoň tak to vnímám já, která jsem celoživotně jako většinu kariéry strávila ve veřejnoprávních médiích, v Českém rozhlase, na začátku kariéry ještě v britské BBC, takže jsem tím dost jako vytrénovaná, že musíme být prostě precizní, přesní v tom, jak se vyjadřujeme, vlastně to ctíme všichni my i v tom soukromém médiu a vlastně jako nepodléhat tomu, že se třeba i ten slovník posunuje. A to nedělají asi úplně všichni. Myslím si, že to bylo vidět i na tom, jako, jak se mluví o konfliktech, jakým způsobem se informuje jako o konfliktech, které probíhají, Izrael, Palestina, jakým způsobem se mluví o konfliktu třeba v Iránu a tak dál a tak dál. Takže tam za mě je vlastně jako obrovská jako důležitá role médií konfrontovat ty politiky na prvním místě ve chvíli, kdy začnou používat třeba slovník, který dehumanizuje oponenta a nebýt v tu chvíli slušný a nenechat si to tedy líbit a vlastně se zastat, ale i té třeba jako mlčící většiny, která v tu chvíli nemluví, že ona tam není, v tu chvíli nemůže toho člověka konfrontovat. Takže tam já si myslím, že jako role médií je dost klíčová ve chvíli, kdy tu ta média ještě jsou. Ptala jsem se na něco trošku jiného, ale vy jste tu odpověď posunula ještě dál, tak já vám ráda ještě odpovím, ale promiňte. Tak bych se přece jenom vrátila ještě k tomu obsahu toho slova slušnost, jak ho chápete vy a jestli se vám nezdá, že bylo tak trošku třeba uneseno nebo zneužito určitými silami, to určitě ano. Naplněno nějakým novým obsahem. Vy jste to výborně zmínila, vlastně o tom mluvil i Štefan Hřib o tom, že jak vy to vnímáte, že slušnost není nějaká nálepka toho, že jako je to člověk, který, nevím, nepije, nekouří, nebo je jako mravně schvalovaný nějakou jako částí společnosti. Tam je to za mě samozřejmě taky problematické. Asi všichni víme, že slušnost, nebo já si tady nechci hrát na definující osobu, to přenechám kolegům, ale jako
jistě v jiných kontextech to slovo obnáší jiné věci, takže když bychom se ptali, já nevím, muslimské společnosti, co je slušné, jak je slušné se odívat, když jste žena, tak asi dostanete jinou odpověď, než když jste v západní společnosti, kde prostě fungují trošku ještě i jako jiné hodnoty. Teď vám zase možná trochu utíkám z toho, myslím si, že se to posouvá, za mě je to taky velmi vágní a vlastně já se trochu bráním tomu, jako té definici toho slova, tak je to pro mě vlastně mnohem širší záležitost. Slušnost pro mě je, jak jsem to říkala v tom úvodu, nějaký jako soubor hodnot, který prostě ve chvíli, kdy na ně rezignujeme a nebudeme jako myslet na to, že nás jako musí něco spojovat, to je to, co jste říkal vlastně vy, tak se prostě to předivo začne drolit. A já k tomu mám vlastně velkou otázku, v jaké jsme situaci dnes. Já to jako nejsem schopná zhodnotit, ale vy jste tady v úvodu zmiňovala, že jste sama si nechala odpovědět AI robota, jako jsme v momentu nějaké obrovské technologické změny, jejíž výsledek nejsme schopni dohlédnout. A já vlastně jako nevím, kam to jako směřuje tu společnost a které ty všechny hodnoty, která v tuhle chvíli zastává, to rozdrobí ještě víc. Jako budeme schopni spolu žít s tímhletím pojivem, kterému rozumíme dnes? Já to nevím. Využiji toho, že tady máme filozofa. Pane Jeníku, jaký je ten vztah mezi chápáním slušnosti jako nějaké vnitřní kvality nebo souboru hodnot a tím, jak se slušnost projevuje navenek, to znamená těmi slovy, nějakými společenskými konvencemi, dejme tomu, které jsou předpokládám proměnlivé, a jak vlastně i tu vnitřní hodnotu můžeme přetvářet tím, jak mluvíme nebo jak o ní mluvíme? No, je to vzťah nejakej formy a obsahu. Proste nemožno to od seba úplne otrhnúť. Začnem možno, že trošku z iného konca. Neviem presne, kto je autorom toho citátu, alebo teda tej myšlienky, ale hodí sa to aj na Oscara Wilda, aj na Johna Ruskina. Že on definujú nejak gentlemana. Definujú gentlemana ako človeka, ktorého prítomnosti sa ľudia cítia dobre. A je niečo úplne iné, keď spolu ľudia, obrazne povedané, fárajú alebo proste rúbu drevo, kde sú iné maniere, iná dikcia reči, iný spôsob reči a cieľom je ale, aby sa tí ľudia cítili dobre. Keď vznikla tá téma slušnosti vo filozofii v 16. storočí ako špecifická sociálna cnosť, tak v rámci svojich esejí Michel de Montaigne jasne popisuje, že čo je ako keby obsahom toho, čo má robiť slušný človek. A tu má ešte druhú myšlienku pod tým. Dodržiavanie sľubov, dôvera, súcit, sebareflexia, empatia a tak ďalej a tak ďalej. Teda všetko to, čo poznáme dnes ako súčasť proste nejakého slušného správania, nie na úrovni nejakej formy, ktorá môže byť premenlivá s prihľadnutím na čas, na kultúru a na región, ale s prihľadnutím na nejakú, a v tomto je Michel de Montaigne optimista, a v tom zmysle slova, že on predpokladá, že človeku je vlastné byť dobrý. Je proste antropologický optimista, ktorý očakáva, že nikto nechce byť bitý, nikto nechce ako keby škodiť. To znamená, že tu existuje tu nejaká súcitnosť, existujú tu nejaké prirodzené ľudské vlohy a po rozpade nejakého svetového poriadku v 16. storočí, po rozpade toho, čo sa nazývalo spoločné dobro a zrazu si uzurpujú nejaké náboženské odkazy jedni, druhý v mene toho alebo onoho prúdu sa navzájom vyvražďujú. Tak on nachádza, že hľadá ako keby nový zdroj toho, na čom to položiť. A pokladá to na niečom, čo je že úplne moderné, a to je proste práve ten rešpekt k druhému ako druhému, na nejakej rovnosti. A tá druhá myšlienka, ktorá s tým súvisí, Michel de Montaigne bol neuveriteľne praktický filozof a jednoznačne popisuje, že ten líder, ktorý to má ako keby vniesť do spoločnosti, je šľachta. A
aristokracia, ktorá sa vzdáva toho svojho násilia, ktoré môže proste ten systém pána a otroka, je to práve šľachta, ktorá má zušľachťovať. V konečnom dôsledku slovo arete, cnosť a aristokracia spolu ako koreň súvisia. Proste tá šľachta má byť tá, ktorá je ako keby tým lídrom toho pretvorenia tej spoločnosti. Prečo sa to nedeje? No však aj teraz máte nejaké elity, ktoré zjavne teda minimálne určite nie sú opinion makers v tom pozitívnom zmysle slova. Teda tvoria nejakú mienku, tvoria nejakú kultúru, ale asi sa dá úspešne pochybovať, že či je to kultúra empatie, súcitu a predovšetkým sebareflexie, tak to asi určite nie. A činí to podle vás slovy anebo svým celkovým jednáním? Tady ten vliv, který jste nastínil. Co je rozhodující? Takto, že začal som tým, že to forma a obsah spolu súvisia. A pokiaľ by forma tej slušnosti, ktorá je konvenčná, je výsledkom nejakej historickej premeny, nemala v sebe nejaký hĺbší obsah, stane sa formalizmom. Na tú vašu otázku, no činia to aj slovami, ale slova sa proste rozhýbávajú nejaké ako keby dynamiky ďalej. Proste vždy to začína nejakými slovami. Pan Hříb chce reagovat? Asi ja chcem reagovať na to, čo kolegyňa povedala, že má troška obavu, že keďže vzory dnes, to súvisí s tými elitami, alebo so šlachtou, ktorá neexistuje, alebo s cirkvou, neviem, že keďže tie vzory sú typu Trumpa, Babiša, Fica, Orbána a neviem koho, Okamuru, Turka, takže či to nespôsobí to, že postupom času mladí ľudia prestanú vnímať dôležitosť toho, že treba byť navzájom slušný a zvlčie sa spoločnosť. Tak na prvý pohľad sa zdá, že to tak je. Že dokonca sa zdá, že tohto typu ľudia všade vyhrávajú. Že, opakovane dokonca, že Trump zaútočil na americký kongres prostredníctvom svojich ľudí a napriek tomu bol znova zvolený. Dokonca bol zvolený po tom, čo bol odsúdený predtým za nejaké násilné činy. U vás, že slovenský predseda vlády, prepáčte, japonský predseda parlamentu a Turek ovládajú Českú republiku, že tak to akože po 89., keby niekto mne toto povedal, že takto sa to vyvinie v Česku, tak by som povedal, že tomu neverím, lebo my na Slovensku máme trocha problém s kultúrou, teraz myslím všeobecne, s takou akože kultúrou aj správania, hĺbšou kultúrou, ale mal som za to vtedy, že tak ale Česká republika majúc dlhé stáročia, šlachtu, kráľovstvo, všeličo. Takže tu ste trocha aspoň imúnni voči takému niečomu. No a je rok 2026 a kopírujete to, čo robíme my úplne, že teraz ovládnu verejnoprávnu televíziu a potom pôjde to ďalej. Dalo by sa tomu hovoriť, že ako. No. Čiže to znamená čo? Že v Českej republike sa vykorenila v ľuďoch potreba normálnych vzťahov alebo nejakej úcty jeden k druhému, že ľudia tu uverili, že treba byť voči sebe vlkmi. Akože na prvý pohľad to tak vyzerá. Ale ja som v tomto, a nie že optimista, ale že ja si myslím niečo iné. Tak ja som skoro polku života vyrastal v komunizme, kde to bolo tak, že nie, že sa zle správali, ale kto mal iný názor, tak išiel do väzenia, kňazov ničili, rády, zatvárali a neviem. Čiže tam nie, že na prvý pohľad, tam na všetky pohľady to vyzeralo, že to je koniec civilizácie. No ale prišiel 89. rok a väčšina ľudí bola proti. Jak to? Jak to, že boli proti? Keď mali vymývané mozgy školami, všetkým filmami, 30 prípadov majora Zemana a všeličo, tak jak to, že to padlo? No a to je to, čo ja nenazývam optimizmus, ale realizmus, že
Ja si myslím, že napriek tomu, že tu Trump na nás takto pôsobí a Babiš a Fico a všetci, tak že v každom človeku, aj v týchto menovaných, je potreba hlbokých vzťahov. Iná otázka je, či ich dostanú. A teraz by sme si mohli pozrieť, keby sa to dalo, že detstvo Donalda Trumpa. Já vás jenom přeruším. Máme to natočené? Určitě. Myslím detstvo Donalda Trumpa. Vy jste tady totiž nastínil několik dost zajímavých ohledů. Já bych ráda, aby na ně naši další spoluřečníci len jedno veto poviem, reagovali. a myslím si, že to, ako sa správajú títo menovaní, je dané nejakým nedostatkom v nich. Nedostatkom, nie ich nedostatkom, niečo nedostali. Ale tá potreba tam je a preto ja som v tom optimista v úvodzovkách, že tá sa nedá vymazať. Ani najhrubšími diktátormi sa nedá vymazať a skôr alebo neskôr vyjde na povrch. Jestli jsem to dobře pochopila, tak to vaše základní přesvědčenou představa je, že v každém z nás je schopnost být, jak tomu dneska říkáme, slušný nebo nějaká potřeba dobře vycházet se svým okolím. A pak jsou různé vlivy, které to mohou ovlivnit. Třeba to, čemu pan Jeník řekl, nebo co nazval vlastně ta šlechta, čili ty vzory, které to v nás podporují v tom nebo v onom směru. Já bych se ráda zeptala vás, paní Gabrhelová, protože vy jste už naťukla, že jedním takovým tím opinion lídrem mohou být média, která prostě nějak nastavují ten trend. Vidíte kolem nás aktuálně nějaké jiné tady ty vzory nebo ty vlivy, personalizované nebo nějaké trendy, které mají ten rozhodující vliv na to, jestli jsme nebo nejsme slušná společnost? Myslíte, co se týče médií? No tak samozřejmě Nejenom jsou tu... co se týče médií, ale i co se týče celé široké společnosti. Pan Hříb říkal třeba církev nebo politiky. Já myslím, že zásadní proměnu sehrála sociální média. Jakože v tuhle chvíli vlastně média, ta klasická, třeba i ve kterém pracuju já, tak nerada to říkám, my tohle všichni víme, jsou v podstatě irelevantní, protože prostě ten zásah té společnosti je jako nesrovnatelně menší, než když Donald Trump jde na svoji vlastní vytvořenou síť, protože z té jedné, než ji ovládl a zakoupil Elon Musk, tak byl vyhozen za to, že tam pronášel nenávistná slova. A ten dosah je obrovský, protože ho prostě ta technologická změna to umožnila. Takže ano, já si myslím, že v tom veřejném prostoru právě jako tohoto typu obsahu nenávistného, toho, který je teda jako v přímém protikladu k tomu, co jsme si řekli, že slušnost může znamenat jako nějaký soubor empatie, vstřícnosti, respektu vůči druhému, ochotě pomáhat někomu druhému a zastávat se těch, kteří jsou na tom hůř ve společnosti než nějaká jako kritická většina, tak to se obávám, že jako vlastně ten typ těch jako obsahů má jako obrovský prostor v tuhletu chvíli. Mluví se o tom vlastně pořád, že je otázka, jakým způsobem je možné tomu čelit. Já se přiznám, že asi jsem jako příliš malý myslitel na to, abych vám tady předestřela nějakou odpověď. Vlastně by mě hrozně zajímalo, co si o tom myslí i filozofie dnešní, jako jak tedy jako nakládat s takovou situací, když se mění nějaká základní paradigmata, ve které jako ta společnost funguje. No, pro mě například je to samozřejmě také velká změna. Já jsem vlastně asi myšlenkově dost tam, kde jste vy. Já to trochu přičítám tomu, že pro mě byla zásadní 90. léta, v kterých jsem vyrůstala a vlastně ten optimismus té změny a to, že jako všichni jsme to považovali jako ten konec těch dějin, jako ten konec těch totalitních nebo posttotalitních režimů, jako že to opravdu je lineární progres jako vůči něčemu lepšímu. A teď přichází nějaký moment, který možná nám dává znamení, že to tak nebylo, že to třeba byl jenom výchylka a vracíme se nebo směřujeme do něčeho, co bude úplně jiné a kde jako ty hodnoty, které pro nás jako byly zásadní nebo jsou zásadní a věříme, že utvářejí celou tu společnost, tak třeba prostě zásadní nebudou. To jako jenom nastíňuju, kudy se ubírá moje myšlení. Taky se snažím být optimista, nebo jsem asi v základu, ale musím říct, že jako ty události, které se dějí, jakoby a ten styl, jakým se spolu dnes bavíme, nemyslím tady my, ale v tom veřejném prostoru jako ve mně ty otázky teda zbuzuje. Pane Jeníku, vy jste nastínil, že už v 16. století bylo jasno v tom, že je potřeba určitý slušný způsob
způsob vzájemného spoluvycházení, abychom vůbec spolu nějak vycházeli nenásilně. To znamená, my jako společnost o tom víme a přesto se necháme svést sociálními sítěmi nebo novými možnostmi nebo roztleskávanou nenávistí, mohou mít stejnou sílu i nějaké pozitivní vzory a pozitivní lídři. A kdo by jimi v dnešní společnosti měl být? Jsou to církve nebo celebrity? Ďakujem za otázku. Začnem myšlienkou, ktorá nie je moja a ani autorka tej myšlienky Hannah Arendt, to nie je myšlienka, ale vychádza z nejakej svedeckej výpovede po druhej svetovej vojne, že normálny človek si ani nevie predstaviť, čo všetko je možné. A ona to myslí v tom negatívnom zmysle slova tej skúsenosti Shoah. Ale ono sa to zase v konečnom dôsledku dá otočiť aj v pozitívnom zmysle slova. Keď v 16. storočí, ktoré určite teda sa neskončilo dobre a 17. storočie proste bolo zviazané s ďalším krvi prelievaním, ktoré sa ukončí minimálne tým Westfalským mierom, tak keď o tom Michel de Montaigne hovorí, tak on si uvedomuje pragmaticky, že niekto musí tú pochodeň niesť. Tak v jeho ako keby horizonte je to teda šľachta. U nás sú to tiež tie pozitívne vzory. V tom konzervatívnom filozofickom spektre sa často hovorí, že tá slušnosť, pokiaľ nemá to zakorenenie v nejakej tradícii a tá tradícia je suma všetkých možných ako keby myšlienok, vrátanie proste nejakého étosu, kresťanstva, nejakej metafyziky, tak sa stáva ako keby vykorenenou. Že to je taká známa vec, ktorá sa objavuje v prípade slušnosti, v prípade toho, že tá známa vec, že či sekulárny štát môže garantovať svoju existenciu, pretože je založený nejakým kresťanským étosom alebo nejakým predprávnym étosom, ktoré vychádza z židovsko-kresťanskej kultúry. Ale keď sa teda tí konzervatívni, ktorí filozofi k tomu venujú, tak zdôrazňujú, že samozrejme my nie sme schopní ísť v čase dozadu. To znamená, že ako je možné tú slušnosť ako sociálne poidlo zachovať, aby bola proste prežitia schopná. A tu sa tí konzervatívci v zásade zhodujú, že sú to proste inštitúcie, vrátanie cirkvi, vrátanie treba z inštitútov ako tradičných, ako je rodina, ako sú univerzity. A ja som čítal pred nejakým časom takú knihu, ktorá sa zhodou okolností, preto sa venujeme tomu de Montaigneovi, ktorá sa venovala práve tomuto, že ako to zachrániť. A autorka je americká filozofka, ktorá je veľmi konzervatívna z katolického prostredia, to znamená, že ona má teda pomerne jasno v tom, že tá slušnosť sa musí opätovne vrátiť k tým židovsko-kresťanským koreňom. Ale si uvedomuje, že to nejde. A že proste to nie je možné. A čo ma prekvapilo, je jej veľmi kritická myšlienka adresovaná vo vzťahu k cirkvám. Že áno, aby sme zachránili slušnosť, potrebujeme mať rodiny odpolitizované, potrebujeme mať inštitúcie, ktoré sú akože nositeľmi nejakého etosu, potrebujeme univerzity, ktoré sú odideologizované a cirkev odideologizovanú. Že proste tá cirkev je v mnohých prípadoch, minimálne to vidíme v tom prostredí, treba, keď mám uvieť nejaký príklad, tak porovnáva nejaký pastor, ktorý má zjavne mať nejaké vzdelanie v teologickej oblasti, prezidenta nejakej krajiny s Ježišom Kristom, lebo aj jedného zradili, aj druhého zradili, aj na jedného strieľali, aj na druhého strieľali. To je aké teologické vzdelanie? Proste keď zrazu sa nám zlieva obraz, teda nie nám, ale nejakému pastorovi sa zlieva obraz Ježiša a Donalda Trumpa. To znamená, že kresťanstvo, cirkvi, inštitúcie, organizované náboženstva môžu byť nositeľmi zmeny, ale proste tie tiež musia ako keby čerpať z niečoho iného ako zo svojej väzby na trón. Že pokiaľ ide o to, že ako to zachrániť, ja si myslím, že to nie je až také dramatické v zmysle, že treba niečo zachrániť, ináč je koniec sveta. Ale dobre, že určite je strašne dôležité, aby ten smäd, ktorý je v každom človeku podľa mňa, aby mal nejaký
impuls, že je možné ho naplniť. Že to nie je nejaká blbosť, čo pociťujem, ale že to je reálna vec. Tak poviem príklad. Ja som vyrastal v Bratislave, v Petržalke, to je takéto sídlisko 100 000, samé paneláky. A ja som vyrastal ako ateistický chalan. A vtedy za komunizmu, neviem prečo, ale v československej televízii dávali Vinetu 1, 2, 3. Neviem prečo, hoci to bol západonemecký film, ale bol nejak povolený, neviem prečo. No a my sme ho pozerali ako chalani a ja som nechodil do kostola ani nič. A keď som videl ten film, najmä ten záver, ten tretí, kde Vinetu akože skočí pred Olče Trenta, aby ho zachránil a on zomrie, tak vo mne to normálne, že ja som sa normálne že potešil a súčasne som bol z toho taký smutný, ale že niečo to vo mne vyvolalo, že áno, že takto to má byť. Nejako tak, niečo také. A to hovorím len ako taký príklad, že je úplne dôležité, aby v tomto prípade mladí ľudia, ale aj všeobecne, aby existovali také impulzy, ktoré odpovedajú na to, čo je v nás, ktoré na to nejako reagujú, alebo ktoré to otvárajú, to niečo v nás. No a kto by to mohol robiť, takéto impulzy? No tak mohli by to robiť jedine ľudia, takí, ktorí na to majú kompetenciu. No a kto má na to kompetenciu? Tak médiá na to majú kompetenciu, podľa mňa, že médiá, keď hľadajú pravdu a popisujú ju, tak to je taký impuls. Cirkev na to má kompetenciu, keď hovorí prístupným spôsobom o Bohu. To je také slovo, ktoré ľudia už majú úplne spojené so všelijakými predsudkami, to je nejaký starý pán na nebi, ale ak sa o tom hovorí, napríklad mne, Karel Satória, to je taký, neviem, či poznáte, on je františkán, či čo je on? Neviem ani. Já myslím, že je diecézní kněz, že? Není součástí žádného řádu. Dobre, tak keď som s ním robil rozhovor do týždňa a potom to bolo aj na Noé, tak ja som sa ho na to pýtal, že to slovo Boh je také, že človek, moderný človek, s tým má spojené skôr také falošné predstavy nejaké. A on hovoril, že áno, že lepšie by bolo používať možno úplne iné slova. On napríklad navrhol, že štedrá existencia, dané nejakým prekladom starodávnym. A znova, že keď niekto niečo takéto povie, keď to povedal, že štedrá existencia, tak vo mne niečo bolo, že také, že to je perfektné. Že to je niečo, nejaké objavné, alebo niečo také. No tak, čiže aj cirkev má, ak má schopnosť vysloviť veci tak, aby to bolo primerané, no tak to je strašne silná vec. Iná vec je, či to robíme my médiá. Tak ja som zo Slovenska, tak slovenská katolícka cirkev, jej vedenie malo strašne obdarovaného človeka Roberta Bezáka, ktorý takto rozprával a mladí ľudia na to úplne reagovali. A výsledkom je, že ho zdiskreditovala vlastná cirkev a odvolala. Toto sa stalo. A odvtedy mlčí. K dnešnej situácii na Slovensku mlčí. Nič nehovorí. Čiže nevydáva ten impuls k ľuďom, hľadajúcim, mladým, nahnevaným, takým, ktorí sa obávajú o budúcnosť, že nebojte sa. Vydáva impuls prispôsobenia sa. Čiže ja si myslím, že dá sa to v úvodzovkách zachrániť, ak budú také impulzy, ktoré smerujú priamo do ohniska človeka. Iná otázka je, či to robíme, a napríklad všetci sa zhodneme a zhodujú, že sociálne siete to je hrozné. No ale prečo je to hrozné? Tak dávajme tam my veci na tie sociálne siete. Dobre, na to sociológovia povedia, že ale šírenie nenávisti a strachu je oveľa účinnejšie, ľahšie sa to šíri a tak. A naozaj? Prečo by nemohlo byť šírenie niečoho pozitívneho, ale teraz nemyslím naivne pozitívneho, ale pozitívne je aj kritika zla. To je tiež pozitívna vec. Že Já se vás zeptám prečo na by to jednu nemohlo věc. byť rovnako silné? K tomu Pánu Bohu, než mi tu řeč zase odvedete jinam. Vy jste o tom napsal tu knihu. Myslíte si, že Pán Bůh je slušný,
nebo že byl slušný pán Ježíš, anebo že po hříchu u části věřících lidí přetrvává taková ta představa, že o věcech hodnot a víry musíme mluvit jenom slušně, aby to nebylo špatně? To neviem. Pokiaľ som dobre čítal a počúval, tak je, to nám asi filozof povie, je asi ťažké povedať, že Boh je, a teraz nejaký prívlastok, že takýto, onaký, slušný, veľký, neviem aký, milosrdný, lebo V vždy našem prostředí se rádo argumentuje tím, že Ježíš neváhal scházet se i s lidmi pokládanými ve své době za neslušné, tak není tady třeba to vodítko s neslušnými ženami například. No však preto hovorím, že povedať, že Boh je slušný, je podľa mňa blbosť. Lebo je to strašné zúženie niečoho. Čiže, neviem, dá sa, že asi je lepšie hovoriť, aký Boh nie je, než aký je, lebo zúži... No, to je širšia vec, ale ja si naozaj nemyslím, že štedrá existencia, to, v čom sa hýbeme a sme, je slušná v tom zmysle, že nepije a nefajčí. No. Že, Tak to pán Bůh asi to nedělá. sa nedá vôbec, tak neviem, ja si myslím, že sa to nedá vôbec, že otázka, aký je Boh, že na ňu sa nedá zodpovedať. To jste se z toho hezky vykroutil. Nie, ale to si ja naozaj myslím, Ja že tu otázku- každá odpoveď bude zúžená. Já tu otázku s dovolením posunu k tomu, co jste vlastně taky už nastínil. Je možné a je někdy i potřebné i o hodnotových věcech anebo i o posvátných věcech mluvit způsobem, který třeba není úplně takzvaně slušný. Jsme třeba v současnosti v České republice svědky poměrně mohutných protestů proti některým krokům vlády, proti některým výrokům, které tady i padly, byly připomenuty. A to přece není úplně konvenční způsob, který by Gutjarkovský podepsal. Jak to je? Kto by to nepodpísal? Gutjarkovský, to je český guru, řekněme, zdvořilého chování. By nepodpísal, že 1 000 000 chvíľek pro demokracii je dobrá vec? Podľa mňa by to podpísal. Výborně. To znamená, že mluvit někdy, prosazovat ušlechtilé cíle razantním způsobem je v pořádku? Koukáte na mě? Koukám na Já vás. myslím, že je to otázka míry a míry vkusu potom. Tak je otázka, jakým způsobem je to uděláno. To je jako celá asi další sekce toho, jak můžeme mluvit v nějakém jako výseči, která se třeba týká humoru a tak dál. Tak jako ty vyjadřovací prostředky jsou asi trochu jiné a je otázka, jako by která míra provokatérství je ještě akceptovatelná, která není, ale jako já nejsem nějaký policista slušnosti ve smyslu, že tady se může mluvit jenom tak a na některé hodnoty můžeme poukazovat jenom tak, či ona. Jako asi pořád jsme v nějaké úrovni toho, co jsme si říkali na začátku, že pakli, že jako člověk nedehostnestuje někoho jiného, nemluví tak, že nerespektuje někoho jiného, nesráží své jako protivníky, tak jako si myslím, že může používat i jiný jazyk, než ten jako v uvozovkách slušný, o kterém mluvíme, nebo když bychom mluvili o kodexu češtiny, tak jako, co je nějaká slušná čeština. Ráda bych zamířila tou otázkou i trochu hlouběji. Mnoho, nechci říkat, že všechny, ale mnoho velkých společenských změn v minulosti bylo dosaženo právě i formou protestu nebo nějaké provokace. Děkuji, že jste připomněla to slovo. Je vůbec možné nějaké výrazné pozitivní změny, a to bude otázka na vás, pane Jeníku, dosáhnout bez provokace nebo bez nějakého opravdu razantního gesta, které překračuje ty uznávané hranice slušnosti nebo konvencí? Dokedy tu môžeme byť? Dobre. Já myslím, že ještě 15 minut máme a pak bude prostor na dotazy. Už, dobre. Ďakujem veľmi pekne. Ako som naznačil v jednej z tých odpovedí predtým, že tá slušnosť má svoje nejaké formálne vyjadrenie, ktoré je konvenčné, zviazané s nejakými normami, ktoré sú tvarované časom, priestorom, kultúrou a tak ďalej, tak ďalej. Že na margo toho, že sa tu objavujú nejaké provokácie, ktoré polarizujú spoločnosť. Z polarizácie tu existuje
nezriedka aj taký trošku strašiak. Proste tá spoločnosť je vždy nejak prirodzene fragmentarizovaná a vždy v nej prebieha nejaké sociálne napätie, názorové nezhody a tak ďalej a tak ďalej. Tá snaha o nejaké dekórum, v kontexte ktorého všetci budeme hovoriť a písať, ako spieva jedna slovenská kapela, ako pesnička Všetci modrým perom, tak to nie je akože na jednej strane je to niečo, čo sa ako keby podobá na slušnosť, ale preto existuje lepšie slovo a to je poslušnosť. A to si netreba mýliť. Oni to spolu súvisí, práve tá formálna stránka slušnosti súvisí s tou poslušnosťou. Ja nepoznám lepší text k debate o patologickosti poslušnosti, ako je text Dorothee Söhle, ktorá proste poukazuje, kam poslušnosť môže viesť, aj v mene nejakých náboženských hodnot. Ale hovoríte o provokácii. 200 rokov plus minus pred francúzskou revolúciou píše František Suárez text o vražde tyranov. Proste jezuita, právnik, kňaz, teológ explicitne jasne popisuje možnosť legitímneho zvrhnutia panovníka tyrana, v ktorom legitimizuje toto zvrhnutie práve vďaka tomu, že ide o nutnú sebaobranu, alebo ide o nejaké parametre obrany toho ľudu pred tyranom. To znamená, že ja úplne súhlasím s tým, čo hovorí pán Hríb, že to pozdvihnutie prorockého hlasu, to je, a teda takto, že to zamlčanie toho prorockého hlasu, to bude obrazne povedané naša krivda, ktorá sa nám bude vyčítať. Pretože práve to mlčanie. To znamená, že byť slušný určite neznamená byť nutne poslušný a určite to neznamená formálne dodržiavať obrazne povedané, že okraje 2,5 cm od kraja. Hej. Proste to nie je slušnosť v tej formálnej stránke možno, ale o toto nejde. Ide o ten obsah, čo tá slušnosť obrazne povedané predáva. Ešte posledná poznámka. Ja som sa nedostal, ja sa nevenujem primárne Michelovi de Montaigne. To je človek, ktorého mám obrazne povedané na nočnom stoliku. Ale jezuitské školstvo, téme, ktorej sa venujem, ktoré bolo veľmi výrazne ovplyvnené, ktoré bolo ako nadväzuje na nejakú scholastickú tradíciu cirkevných univerzít, nadväzuje na tomizmus, ale bolo veľmi výrazne ovplyvnené humanizmom talianskeho 15. storočia a potom následne týmto myslením, tak jeho charakteristickým znakom toho jezuitského školstva je jemnosť v spôsoboch a jasnosť v rozlišovaní. A to znamená, že my musíme mať proste objektívne zadefinované hodnoty, o ktorých chceme rozprávať, ale to ešte neznamená, že máme ich obrazne povedané presadzovať buldozérom a presadzovať bez počúvania tých druhých. Je proste tá ústretovosť, tá jemnosť v spôsoboch, to má svoje formálne vyjadrenie v jezuitskej pedagogike a je úplne že kľúčovou ingredienciou. Je proste len takto sa to dá robiť. A úplne, že súhlasím s tým, čo hovorí pán Hríb, že proste pokiaľ to neurobíme my, tak to samozrejme, že bude robiť v pretlaku proste tá druhá strana. Môžem jednu krátku vec, že teraz poviem tak zdanlivo opak. Pred rokmi, a teraz neviem, mne sa to už zlialo, že či to bola Daniela Drtinová alebo Daniel Veselovský, Daniel sa volá? Martin Veselovský. Jeden z nich, neviem kto, bol v Českej televízii ešte, keď boli a vtedy tam bol taký jeden váš poslanec, sa volal Hašek. Bol pomerne vtipný tiež a táto alebo tento novinár sa ho, myslím, 10 alebo 12 krát alebo veľa krát opýtal tú istú otázku na vec, o ktorej ten Hašek klamal. Výsledkom toho bolo, že ten Hašek musel odstúpiť, lebo sa ukázalo, že klamal, to bolo nejaké stretnutie u Zemana, či čo, neviem, to je jedno. A teraz, že na prvý pohľad je, že prečo 12 krát sa pýta to isté, to je neslušné. Ale podľa mňa to nie je neslušné, lebo
ten novinár alebo tá novinárka sa chceli dobrať, oni sa zastávali pravdy a keďže tá druhá strana klamala 12 krát, tak oni sa to opýtali 13. krát a bolo to úplne správne. Čiže táto forma není veľmi taká milosrdná, ale to je súčasť toho povolania, ktoré má sa zaujímať o to, či vyhráva pravda. Však to máte na tej vlajke, že pravda víťazí. Tak podľa mňa to bolo dokonca slušné, že sa 13 krát opýtala, lebo nejde o tú akože etiketu v tej chvíli, ale ide o viac. Čiže ja si myslím, že niekedy je to, čo je slušné, že slušné nie je to, že si taký jemný, ústupčivý, vlastne nechám tak. No to jezuiti neboli. No, že slušné je niekedy byť aj ostrý. Lenka Kavrhelová chtěla reagovat. Děkuji, že říkáte oba to, co říkáte. Mě k tomu napadla jedna praktická historka, kterou jsem zažila jako novinářka. Bylo to v roce 2016 ve Spojených státech, když poprvé kandidoval Donald Trump. A já jsem tehdy ty volby sledovala jako novinářka, jezdila jsem po těch všech volebních akcích. A Hillary Clintonová, jestli si vzpomenete, tehdy demokratická protikandidátka, ona vlastně byla dost neúplně odzbrojená, ale vlastně všichni byli v šoku, že kdo to tam je, kde se ocitl ten Donald Trump, který najednou byl oficiálním kandidátem republikánské strany. Republikánská strana se z toho nemohla zpamatovat. A ona zvolila potom takový slogan, kdy říkala na ty všechny invektivy, kterých bylo mraky prostě ze strany Donalda Trumpa. Ona měla takovou hlášku, že použiju to slovo when they go low, we go high. Ve smyslu, když se oni snižují na nějakou úroveň, my ne. My prostě jako my na to nereagujeme a zůstáváme na té naší úrovni. A to myslím, že bylo jakoby, jestli si dobře jako zařazuju to, co jste vy říkal, jako to odkazovalo prostě k tomu, že my se nebudeme snižovat na tuhletu úroveň těmihle jako metodami s vámi jako v tomhle souboru věcí, v kterých operujete, jednat nebudeme. No jenom, že ono se to potom vlastně vrátilo ve zlém, protože ono to jako znepřátelilo a ještě víc to oddálilo tu část lidí, kteří možná by třeba Donalda Trumpa nevolili, nebo ho třeba chtěli volit kvůli něčemu jinému, byli nespokojeni s tím, co dělala demokratická strana a připadali si jako, že na ně útočí jako nějakým morálním vysokým standardem, že se prostě povyšuje na ty lidi, kteří si myslí něco jiného. A tam se vlastně ukázalo, že jako ta část toho politického spektra, ale nejenom, jako i ti obyčejní voliči, kteří prostě odmítali tu hrubost, odmítali to jako ten nerespekt, odmítali to ponižování jako politických oponentů a protivníků, tak prostě jako nevěděli, jakým způsobem jednat. A já jako myslím, že trošku jako ta nejasnost panuje dodnes, jako úplně rozumím tomu, co říkáte, nemůžeme jednat v rukavičkách, ale vlastně je tedy otázka, kde je ta míra toho, jakým způsobem je možné jednat, aniž bychom se na tu jejich nebo na tu úroveň jako té hrubosti snižovali. Vidím už, že paní kolegyně tady povstala s mikrofonem, to znamená, že je prostor na vaše dotazy a na dotazy, které nám, doufám, píší posluchači prostřednictvím stránky YouTube. A než se na to dostane, ještě bych ráda vyzdvihla poslední takový bod, který tady už taky zazněl, a to byl ten příměr nějaké té zdravé neposlušnosti k prorockému hlasu. My, když se podíváme na postavy proroků v Bibli, tak to velice často byly velice sršaté postavy, které rozhodně tedy nebrali si servítky, možná i kouřili, možná i pili. Takže zase ocitáme se tady u té míry nebo u toho účelu, jak tomu rozumíte, pane Hříbe? Kdy si člověk může dovolit stát se prorokem a být v zájmu obhajoby nějaké hlubší slušnosti i povrchově neslušný? Vždy. Vždy. Tak obhajoba slabších, obhajoba utláčaných, obhajoba okradnutých, obhajoba urážaných, obhajoba menšiny. Vždy stojí za akúkoľvek námahu. Vždy. A forma, že či to bude jemne, polojemne, alebo rázne, alebo 13-krát sa opýtam, alebo poviem, že pán premiér, vy klamete, alebo... Tak to závisí od situácie a od toho, čo je primerané v tej ktorej chvíli, ale ja neviem,
Necítim sa dobre v tom, keď by som mal pripustiť, že je to tak, že sú nejaké spôsoby, ktoré sú neslušné, pričom bránim dobrú vec. Aké sú to spôsoby neslušné? Tak však nebudem vulgárne nadávať, ale že byť rázny, odmietnúť niečo, alebo odísť z nejakej diskusie, keď ten dotyčný uráža, to vyzerá na prvý pohľad tak, že to prehnal, prečo odišiel. Ale teraz sa stalo, to neviem, či ste vy zaregistrovali, v slovenskej televízii bola taká diskusia, kde jeden náš taký úplne, že hrozne násilný človek, s rečami násilný, niečo rozprával a jeden český europoslanec, Saša Vondra sa volá, vstal a odišiel z tej diskusie, že ja toto nebudem počúvať, že proste je to za čiarou, dovidenia, odišiel. A na to boli reakcie na Slovensku, že no tak ale čo ten Čech povýšený, niektoré reakcie boli také. Ale podľa mňa to bola úplne, že primeraná a jedna z možných dobrých reakcií. Čiže svet, v ktorom my žijeme, my novinári, není svet v rukavičkách, je to hrozný svet, hrozný. A v tom hroznom svete, ja si myslím, že my ani tieto otázky neriešime. Že forma slušnosti, neviem čo, my sme v normálnej aréne s ľudožrútmi a vtedy sa dosť málo uvažuje prirodzene o tom, že či zvolím také slovíčko alebo také slovíčko. Stejná to otázka. nie je tá slušnosť. Proste ja osobne si myslím si, že to, čo robí tá novinárčina, je, že to je akože slušná. A obrazne povedané, že aj v tom ringu boxovať a hrať fair, napriek tomu, že je to box, proste je to slušné. Presne, lebo je to primerané tej situácii. Za novináře děkuji, hezky se to poslouchá. Lenko. No já myslím, že byla naprosto klíčová ta věta, kterou vy jste řekl. Být slušný nerovná se být poslušný. A to je prostě alfa omega i médií. Prostě jsme jako kritická z povahy věci, musíme být kritičtí z povahy věci a tečka. Prostě to neznamená, že mají média jako slepě poslouchat a přikyvovat, to už vůbec ne. No, ja sa vrátim k tomu, k tej vašej otázke, alebo k tým kľúčovým slovám tej otázky, ten prorocký hlas. No, váš autor, český autor, Kundera má tú známu definíciu gíču, ktorú tu nebudem citovať. Alebo sme v diskusii o slušnosti, žartujem. Ale tak to je gíč. To je v konečnom dôsledku niečo, v čom absentuje nejaká realita, v čom absentuje skutočne, že nejaký život, nejaký prúd reality. A my máme tendenciu skutočne, že uzatvárať aj tú radostnú zvesť, ktorá vôbec nemusí byť slušná, v zmysle práve tejto nejakej upiatosti, my ju uzatvárame do nejakej takejto formy bezpohlavnosti, do nejakej proste niečoho, čo je úplne otrhnuté od reality. Ale presne to, čo ste povedali v tej otázke, no tak ale tí ľudia, proste ten Jeremiáš to nechce hovoriť. Ten Jeremiáš s tým má problém, druhý zase uteká a tak ďalej. No jen to akože to živé slovo páli a ten človek je proste povinný, že nevie ujsť pred tou povinnosťou to ohlasovať a rozhodne to neznamená, že vytvoriť to ako slušnosť neznamená, že budeme hovoriť tichšie. Prostor pro vaše dotazy. Jen vás poprosím, pokud víte, koho konkrétně se ptáte, tak nám to prozraďte. Dobrý den, Novák. Já jsem jenom chtěl říct, že já mám takový pocit, že slušnost je pro mě vlastně láska sám k sobě, mít se rád a to pro mě znamená cítit určitý klid a k tomu klidu mít se kam jako domů prostě vracet. To znamená, že asi každý člověk má rád nějaké také drama, když se něco děje, ale musí se mít prostě kam vrátit. A lidi třeba, kteří vyrůstají třeba jenom v dramatu a neví vlastně, jak ten klid najít nebo kde ho hledat, tak potom možná ty sociální sítě jsou pro ně takým voláním o pomoc a
možná trošku za to, já se omlouvám, možná trošku za to může i třeba kultura, protože kultura má ráda dramata, že jo, a všichni koukáme na Netflixy a tak a tam prostě vždycky všechny vztahy vlastně jsou strašně dramatický a pak možná i ty dramata hledáme úplně zbytečně třeba v našich životech. Děkuju. Chce někdo z vás reagovat? My v týždni spolupracujeme aj s takými mladými ľuďmi a jeden taký chalan má 18 rokov, 17-18 rokov, mi poslal taký text, ktorým reaguje. Teraz existuje taký fenomén vo svete, sa to volá, že manosféra, a to sú takí ľudia ako bratia Tejtovci a podobní, a to sú ľudia, ktorí akože zvýrazňujú mužskú silu, by som povedal, že až fyzickú, a tak trocha nadradenosť nad ženami a všeobecne takú, že silu, že to je to najdôležitejšie, že sila. A tento 18-17 ročný študent gymnázia v Bratislave tam napísal o svojich spolužiakoch, ktorí sa v tom vidia, ktorí ako keby že stratili rolu muža, nevedia, čo to je a teda naplňajú to, že sila, že posilujú, chodia do fitka a takéto a sú drzí a ostrí voči iným. A tento 18-ročný ich spolužiak, ktorý je s nimi kamarát, napísal taký text, ktorý je podobný, ako v niečom podobný to, čo hovoríte, že on hovorí, čo tam popísal a na konci hovorí, že a to celé je ich volanie o pomoc. A to je úplne, že prekvapujúca vec, že na prvý pohľad by človek na to povedal, že to sú hrozní ľudia, treba ich zavrieť. A tento 17-ročný chalan napísal, a my sme to uverejnili, že to sú hrozné stavy, ktoré oni prežívajú, treba im pomôcť. Tak ja s tým úplne súhlasím, čo hovoríte. Anglická literatura popisuje tyhle ty Trumpy, Turky a ostatní sortu new money, když primitiv přijde k penězům. A já z vlastní zkušenosti invalidního člověka, kterýmu podrážejí berle na eskalátorech, tak mám tu zkušenost, že na tuto sortu lidí skutečně nelze mluvit slušně a jemně. Takže děkuji, že jste mě takhle jako v tom podpořili a jenom ještě bych poprosila otázku, jestli ta příšerná vize Williama Goldinga a jeho Pán Much nás mine. Tu vás poteším a možno, že zoberiem myšlienku pána Hríba. Golding napísal tú knihu podľa skutočného príbehu, ktorý bol námetom pre tú knihu. A ten bol diametrálne odlišný. Chlapci ukradli loď, všetci prežili, jeden dokonca mal zlomenú nohu, všetci prežili, všetci mali, akože naopak bola medzi nimi súdržnosť a nakoniec sa proste vrátili. Tie dôvody pre antropologický optimizmus tu určite sú. To znamená, že nemyslím si, že nás čaká stretnutie s pánom Much, ale netvrdím, že tie muchy tu nebudú. No. Já možná připojím, vzpomněla jsem si díky vaší připomínce této školní četby ještě na jinou školní četbu, tak jenom, aby to tady dneska zaznělo, protože myslím, že je to k tématu, jak jste, kolegové, mluvili o tom slušně vystupujícím, ale vnitřně zcela prohnilém, o té vnitřně zcela prohnilé existenci. Vybavil se mi příběh Spalovače mrtvol, který vlastně navenek taky byl velice zdvořilý, slušný, jemný, kultivovaný člověk, ale vlastně to jednání tomu naprosto neodpovídalo, tak budeme doufat, že převáží ti hoši, kteří si navzájem pomohou v kritické situaci, a ne Rudolf Hrušínský ve svém slavném filmu. Poprosím o další dotaz. Děkuji pěkně. Já bych měl otázku na každého z vás, jestli dovolíte. Na paní Gabrielovou, proč si myslíte, že neslušnost tak přitahuje, zvláště třeba v té politické sféře? A
na Lukáše Jeníka. Ti slušní lidé, to je ti naši brněnští, ale různí podobní, kteří si takhle prezentují, tak vlastně často chtějí být tradiční. Jsou to ti obránci těch tradičních hodnot, kde se tam vlastně bere ta spojnice té tak rádoby slušnosti a vlastně inklinaci k těm tradičním, než kolik křesťanským hodnotám, jak to říkají. A polemická otázka na Štefana Hříba. Vy jste říkal, že nikdo nechce škodit. To se tak jako hezky poslouchá, ale někdy se mi zdá, že vlastně některé lidi vlastně vůbec nezajímá, že by někomu škodili. Oni prostě hledají svůj prospěch a nevidí ty druhé. Tak poprosím od Lenky Kabrhelové, ta přitažlivost té hrubosti. Přitahuje? No, hrubost, já bych strašně ráda měla odpověď, jistě nevím, kde bych se pohybovala v tuhle chvíli, ale... Možná, kdybychom byli neslušnější, byli bychom přitažlivější. To je taky možné. Myslím si, že to je asi jako otázka na nějakého společenského vědce, kterým já bohužel nejsem, já jenom čerpám z toho, co se od nich doslýchám, když s ním dělám různé rozhovory a zároveň to konfrontuju s tím, co jsem kdy zažila já, jako v přímých rozhovorech třeba s lidmi. Já si myslím, že zatím je strašně často nějaká frustrace a že zatím je strach. Že je to prostě to, jak jsem já tady ventilovala nějakou třeba svoji úzkost. Já si myslím, že ona se potkává s tou jako úzkostí, která je na té druhé straně, jako u lidí, které vlastně neznám, vůči kterým potom mám bariéru, protože si jako nerozumíme, neznáme se a myslím, že jako pro mě, a teď trošku možná uteču z té odpovědi, myslím si, že prostě jako v tu chvíli ti lidé možná popřávají jako ve chvíli, kdy jsem tak frustrovaný, tak nešťastný a na druhé straně je někdo, a teď si jako trošku obrazně vypůjčím tu Hillary Clinton, která mi říká, že mám být hodná, jako by klidná, já nevím jaká, já tomu vůbec nerozumím, nezdílím jako její třeba finanční zázemí, jako její kontakty, vzdělání a tak dále, tak prostě mě možná osloví ta druhá strana, jakože ten vztek prostě potom převládne. Nevím, to je moje nějaké laické vysvětlení. Já jsem si k tomu vlastně poznamenala, k tomu, co jste tady předtím říkali, k tomu, jak z toho ven, já tu odpověď pochopitelně nemám, ale trochu mě tady naskočilo jako ven z toho skrz ten offline život. Já jako v médiích, to je to, co říkal pan Hříb, je to jako leckdy velmi temné prostředí v médiích, obzvlášť právě tím, že se často už pohybuje jenom na sociálních sítích. My dostáváme taky pozitivní reakce, za všechny děkujeme strašně moc, ale ono jich je dost málo, prostě dostáváte ty naprosto negativní, takže je těžké jako nepropadnout nějaké panice a pro mě jako cesta z toho ven je skrz ten offline život. Prostě jako budovat třeba i malé komunity, jako budovat malé komunity lidí, kteří se znají. A to neznamená jenom se obklopovat lidmi, kteří jsou stejní, jako jsem já. A mám k tomu ještě jeden takový příběh, který mi vyprávěl můj kolega, dlouholetý zpravodaj Českého rozhlasu na Blízkém východě, který žije mimo Prahu a on mi vykládal takovou historku, že chodí do hospody, baví se úplně s každým, protože to dělal vždycky a za té jako velké krize migrační a potom za krize jako uprchlické, když přicházelo tolik uprchlíků v dramatických událostech z Ukrajiny, takže on pořád chodil do té hospody, kde byla jako velká řada lidí, kteří jako byli velmi radikální a jako na papíře a online by byli prostě ti odpírači a nenávistní lidé, kteří vlastně tam něco psali. A pak se stala taková historka, že schánili, já nevím, ledničku pro jednoho uprchlíka a ten první člověk, který tou ledničkou přispěl, byl ten člověk, který byl jako nejagresivnější a vlastně v té praxi potom udělal něco dobrého. A on vlastně říkal, no pro mě je to jako jasný, já prostě se musím s těma lidma stýkat, jako být s nima v nějaké komunitě, abych nepropadnul tomu, že jako všechno je špatné. Takže já jsem si z toho odnesla vlastně to samé, ale chci k tomu říct, že je to těžké. A to je pro mě nějaká jako nástraha toho, jak z toho ven. No, že se to hezky řekne na papíře, hůř se to plní. Pak tady byl ten dotaz pro vás, pane Jeníku, o tom propojení slušnosti a obhajování tradičních hodnot, pokud jsem dobře poslouchala. Keď sa o tej slušnosti začalo v 16. storočí tak explicitne baviť, tak tomu predchádzal nejaká skutočnosť proste rozpadu vtedajšieho sveta. Nie len kvôli tomu, že sa prehúpol ten stredovek do nejakej renesancia, do nejakej modernity, ale aj kvôli tomu, čo sa stalo v roku 1517, 1541 a potom to pokračuje proste v tých európskych dejinách v 17. storočí.
A Michel de Montaigne skutočne postavil to hľadanie slušnosti na nejakom antropocentrickom ideáli. My sa proste nevieme dohodnúť. To je mimochodom niečo, čo od 300 rokov neskôr prináša politická filozofia, že nevieme sa dohodnúť na nejakých univerzálnych že hodnotách v zmysle, že nejakých metafyzických hodnotách, tak sa dohodníme na tom praktickom živote. A Michel de Montaigne hovorí, no nevieme sa dohodnúť, vy hovoríte tak o Ježišovi, my hovoríme tak o Ježišovi, tí hovoria tak. Na tomto sa nezhodneme. Nezhodneme sa dokonca na vedeckom popise sveta. Proste sme v 16. storočí. A vlastne práve preto prakticky proste sa snaží hľadať ako keby nový archimedovský bod, na ktorom postaví tú spoločnosť. No dobre, ale akože všetci by sme s tým mohli súhlasiť, no ale teraz predstavte si, že ste organizácia, že ste nejaká cirkev, že ste nejaký názorový blok, ktorého praktický spôsob života je postavený na nejakých teoretických základoch, ktoré hovoria, že vy máte pravdu a z toho logicky vyplýva, že tí druhí ju nemôžu mať. A teraz to je v určitom zmysle slova prekliatie našej doby, že my preklatie proste osvietenstva, že my veríme v nejakú racionalitu. My veríme v to, že sme schopní tieto najintimnejšie naše základné presvedčenia odložiť a zhodnúť sa na tom praktickom živote. A tu sa ukazuje 20. storočie a 21. storočie že plné tých príkladov, že táto téma, najlepšie to vyjadruje proste antropológ Gertz, ktorý hovorí, že na našich presvedčeniach, základných presvedčeniach záleží a hrozne na nich záleží. A vlastne, že dôvod, prečo tu existuje proste nejaká snaha o túto tradíciu, ktorá sa vymedzuje voči nejakej modernite, voči nejakej dekadentnej modernite z ich uhla pohľadu, je, že proste, že majú nejaký pohľad na život, majú pohľad na realitu, majú pohľad na to, ako to s tým svetom je a do toho im nezapadá to, čo je skutkový stav, že to niekto vníma inak. Buď to vníma inak, pretože je pomilený, alebo proste, že nechce, alebo proste to v tom ich svete nie je. Hej? Proste majú to takto. A ta třetí otázka, tu jsem bohužel nezachytila, ale myslím, že pan Hříb si ji pamatuje. Áno, tá bola, že som povedal, že ľudia nechcú škodiť, ale pričom to povedal Lukáš, ale to nevadí. Ja si to tiež trocha myslím. A že teda prečo potom to je tak, že pre množstvo ľudí, aspoň javovo to tak vyzerá, že kašľú na všetkých ostatných a idú za svojím. Tak ja si myslím, že oni hľadajú šťastie rovnako ako tí druhí. Iba zlou cestou. Však to je definícia zase takého slova, že hriech, to je také slovo, ktoré už má úplne iné konotácie, ale dobre, že pokiaľ viem, tak definícia toho slova je, že minutie sa cieľu, alebo niečo také. Že ja si myslím, že ľudia, ktorí dobre, existujú aj patologické veci, že sú ľudia, ktorí sú že sadisti, ale o tom nehovorme, lebo to je úplne iný problém. Lekársky, zdravotný, alebo tak. Ale že väčšina ľudí, ktorí aj konajú tak, že to spôsobuje utrpenie iným, to nerobia preto, aby spôsobovali utrpenie iným. Robia to v domnení, že tým dosiahnu svoje šťastie. A prečo teda volia túto cestu čudnú ku šťastiu? A ja si znova myslím, že to je v tom Vinetuovi, že nedostali vzory, nezažili nejaké bezpodmienečné prijatie od iných a nedostali vzory, že by sa to tak aj dalo žiť. A tak skúšajú tú najjednoduchšiu cestu a to je taká cesta sebecká, ktorá aj škodí iným ľuďom. Ale cieľom toho, podľa mňa, cieľom českého predsedu vlády nie je škodiť Česku, podľa mňa. Ale robí to, lebo nevie inú cestu, podľa mňa. Já bych se chtěla zeptat, jak rozumíte pojmu politická korektnost.
Jestli je to podmínka nebo spíš překážka pro veřejnou debatu? Možná začneme vámi, Lenko, protože předpokládám, že požadavek politické korektnosti se někdy odráží i ve vaší konkrétní práci. Já vlastně to strašně nemám ráda, a to slovní spojení a vlastně jako té kategorizaci, jako já rozumím, odkud to vzchází a proč se o tom mluví, ale vlastně jako za mě to je trošku jako umělá věc, která neexistuje, jako jaká politická korektnost, tak buď se bavíme jazykem, který je respektující, který myslí na to, že tam jsou lidé jiní, kteří se mají hůř a je potřeba na ně jako je mít na zřeteli a neurážet je. Ano, možná je to jiný slovník, než se používal před 20 lety nebo 50 lety. Dobře, vyvíjíme se jako společnost, máme třeba i víc prostředků na to mentálně myslet na ty, kteří na tom nejsou tak dobře. Já vlastně jako pro mě to je jako věc, která je úplně nesmyslná, jako se vůči ní nějak kriticky vymezovat, nebo když ty kritiky přicházejí, tak jako mě to vlastně trošku dráždí, protože si myslím, že je to úplně v pořádku se prostě jako vztahovat k druhému s respektem a jako empatií. Tak. A používáte třeba inkluzivní jazyk při své práci v médiích, to znamená, abych vysvětlila, určité nové výrazy, které jsou více respektující právě třeba k určitým No rozhodně se menšinám. snažíme, ale musím říct, že často taky narážíme na to, že přicházejí třeba mladší kolegové, já už přeci jenom, že jo, taky jsem nějaká střední generace, kteří zase jako mají tu hranici posunutou ještě někde jinde a je hrozně zajímavé i v tom našem malém týmu jako novinářské sledovat ty reakce jako těch starších, mladších, jak se bavíme o tom, jako kudy se ten jazyk vyvíjí, kam až má jako ta inkluze dojít. Ale jako je to tak, prostě jako je to pravda. Většinou se jako shodneme na tom, že jako když přijde nějaký impuls od někoho třeba mladšího, tak dobře, jako snažíme se to nějakým způsobem akceptovat. Takže ano, no, snažíme se o to. Pane Jeníku? Toto nie je platená reklama. No, to pochopíte z toho, že si nepamätám presne číslo, ale zdá sa mi, že je to v časopise Salve, hodnoty v čase. Ale dnes nie som si istý, či sa volá to číslo takto. Je článok slovenského filozofa Mateja Cíbika presne k tomuto, ktorý to podľa mňa popisuje veľmi dobre a vrele ho doporučujem, ale keď mám urobiť nejaký krátky extrakt, dúfam, že to nepozerá. No proste ten problém politickej korektnosti je problém nejakej politického napätia medzi, neviem, konzervatívcami, liberálmi a tak ďalej. Ten pojem má svoj obsah, má svoje oblasti, v ktorých sa používa a oblasti, v ktorých sa veľmi zneužíva. Kolega tam aj popisuje v tom článku a poukazuje presne na to, že pre mnohých ľudí je ten pojem politickej korektnosti zneužívaný presne, ako povedala pani Kabrhelová, že je zneužívaný presne v tom, že takto sme kedysi nerozprávali, prečo teraz takto rozprávame. No presne preto. Len preto, že teraz je inak inde ako vtedy. Jednoducho sa tu niečo zmení, spoločnosť nejaké témy akceptuje, spoločnosť akceptuje nejaké normy, spoločnosť akceptuje nejakú vzniknutú situáciu a áno, nejde o politickú korektnosť, ide o rešpektujúci jazyk. No i proste, a to nie je, no ale samozrejme, že v prípade, že vy máte predstavu, že to neakceptujete, tak no áno, tak pre vás je to niečo, čo je akože zakazujúce, no ale to nemá akože obrazne povedané s zakazovaním nič, ale podotýkam, neviem o tej téme tak dobre písať ako autor v článku Salve. Pane Hríbe? Ja len taký príklad. Na Slovensku sa dlho v minulosti hovorilo jednému etniku, že cigáni. A slovenský jazyk má k tomu aj také sloveso, že cigániť a myslí sa tým, že klamať. Čiže to slovo cigáni má vlastne hneď takú interpretáciu hneď v tom slove. A od nejakého času, až po 89. myslím, sa začalo hovoriť, že Rómovia. A teraz kritici, ako keby politickej korektnosti, hovorili, že prečo by sme mali používať Rómovia, my budeme hovoriť cigáni. A hovorili to nacionalisti a takí extrémisti. Tí to radi dodnes používajú. A
Ja nie som za politickú korektnosť v tom americkom zmysle, ktorá je úplne že prehnaná, že nesmiete povedať veci, ktoré sú úplne pravdivé, lebo niečo, ale ak si pri tom príklade zostanem, že ak si táto slovenská menšina želá, aby sa im hovorili Rómovia, tak ja to úplne akceptujem a hovorím Rómovia. Ja nepoužívam slovo cigáni. Iba zlovoľní ľudia chcú ďalej používať slovo cigáni, aby tam dali tú zlú konotáciu do toho. Čiže v tomto zmysle ja som za politickú korektnosť, ale to nie je politická korektnosť amerického typu, ktorá je úplne prehnaná. To je ešte na margo toho, že to je veľmi kľúčová pripomienka k tomu, že ten pojem politickej korektnosti je niečo, čo sa doslova do písmena týka americkej politiky. Je to tu prenesené a preto je to tu aj takto zneužívané. Otázka na pána Hríba. K téme ráznosti pri presadzovaní dobrej veci máme na Slovensku jedného politika, Igora Matoviča, ktorý rázne presadzuje, dá sa povedať, dobrú vec, boj proti korupcii. Dalo by sa na jeho príklade ukázať, kedy už je tá ráznosť kontraproduktívna a kedy by sa ešte dalo povedať, že je to v poriadku? Že čo, či je kontraproduktívna? Ráznosť. Ráznosť? Ráznosť. Ale neviem, či toto publikum vie, kto je Igor Matovič, ale nechcem vás tým unavovať, ale ja si myslím, že jeho typickou vlastnosťou nie je ráznosť, ale v tomto zmysle nekorektnosť, ale nie politická nekorektnosť, ale sebastrednosť a idenie za svojím na úkor všetkých spojenectiev a všetkého. Čiže ja som úplne za ráznosť v boji za spravodlivosť a v boji proti korupcii a v boji proti všeličomu proruským vplyvom, ktoré nás chcú dostať do ruského sveta, do ruskej sféry vplyvu. Ja som za úplne rázny postup voči tomuto, ale ten dotyčný pre mňa nie je charakteristický ráznosťou, ale takou detinskou sebastrednosťou, ktorá škodí svojmu okoliu. Děkuju. Děkuju i za vaše dotazy, za vaši pozornost a vám všem děkuju za účast v dnešní diskuzi. Padlo tady tolik podnětů, že myslím, že by se dalo povídat ještě dlouho, ale třeba bude zase někdy příležitost. Děkuju Lence Kabrhelové, novinářce, moderátorce, reportérce. Děkuji Lukáši Jeníkovi, filozofovi z Trnavské univerzity, vedoucímu katedry filozofie. A děkuji novináři a autoru knih Štefanu Hříbovi. Loučí se Alena Šajnostová, portál Téma 21. Platforma Dominikánská 8 se bez vaší podpory neobejde. Pokud vám naše činnost připadá smysluplná, pomůže nám i 20 korun za shlédnutí videa. Předem vám děkujeme.